picking up Lady Lab. Are you done know Veronique? What we are telling, say? It's Sean Paul locking them down, letting them know. Hey yo, Czech Republic. Ahoj holky, mám pro vás připravený další hit, který jste si tak oblíbili. Nejdřív se zahřejeme jako vždycky. Tentokrát půjdeme ze strany na stranu poskoky, jako přes švihadlo. Hezky zpevní bříško. Pořád je tam s nožmo. Drž to. Mírně pokrčený kolena, jedeme hezky přes špičky. A změna, zakopáváme paty na zadek. Pojď trošku rozhýbat ruce. Vydrž až na zadek. Nezpomalujeme, drž tempo. Super, pojď panáka. Pevný bříško, pevný ruce. Až nahoru a dolů. Neprohýbej se v zádech. Hezky pravidelně dýcháme. A změna, jdeme do výpadu, přeskok a přeskok. Boky dolů. A hop, a hop. Jeden jedem, rozhýbej to. Stačí, poslední jsou nůžky. Zase rozhýbeme i ty ruce. Drž to. Hezký tempíčko. Skvělý. Krátká pauza na pití. Sejdeme to ještě jednou. Tak jdeme přes skoky. Hezky ze strany na stranu. Pevně bříško. Pořád jedeme přes špičky. Mírně povol kolena. Neskáčeme přes dopnutý kolena. Super, máme zakopávání. Paty na zadek. Rozhýbeme ruce. A drž tempo. Ještě. Panák, hop. To je v mý ruce. Až nahoru a dolů. Zpevněj to bříško. Ještě vydrž. A změna. Výpad stranou a přeskok. A hop. A hop. Boky jdou dolů.
Jedna noha je pokrčená, druhá natažena. Snaž se udržet rovný záda. Nehrbíme se. Poslední jsou nůžky. Vydrž to, vydrž, už bude pauza. Rozhýbej i ruce. Nezapomínej dýchat hezky pravidelně. A stačí. Můžete se napít, půjdeme se lehce protáhnout. Mírně od sebe a budeme přenášet váhu nejdřív na pravou, pak na levou. Jedna a druhá. Hezky do pokrčení. Ať se to mírně protáhne. A stačí. Nohy dáme na šířku boků. Ruce jdou nahoru a budeme velký kroužky nejdřív dopředu. Zpevněte bříško, neprohýbáme se. Zastavíme nahoře a jdeme dozadu. Tak, zastavíme nahoře. Jdeme na jednu stranu úkon. Co nejvíc do dálky. Srovnej a líně na druhá. A srovnáme. Ruce spojíme na hrudníku. Jdeme hezky ze strany na stranu. Mírná rotace. Boky se ani nehnou. A srovnujeme prostřed. Nohy mírně od sebe. Ruce na zem. A jdeme zprava do prostřed. Levá do prostřed. Lehce protáhneme do zadní stranu stehen. Snažíme se nehrbit. Uprostřed, hlava volně dolů, půjdeme pomalu kulatě obratel po obratu nahoru, hlava půjde naposled, srovnáme ramena, jsme protažený a půjdeme na hlavní část. Ukážu první cvik. Jedna ruka jde na koleno, druhá na zem. Pak popoběhnou a dolů. A dolů. Připravíme se. 3, 2, 1 a jdeme. Hop. A dolů. 1 a druhá. Jedna noha je vždycky pokrčená, druhá natažená. Snažíme se úplně dotknout země. Kdyby tam nešlo to popoběhnutí, tak klidně bez toho. Držíme pevný bříško, snažíme se mít rovný záda. Stačí. Ukážu další cvik. Budeme lokty na kolena a nahoru. Jo, takový hezký přepy. Připrav se. A jedeme. Dolů a hop. Zase rovný záda. Lokty ideálně až na kolena. Zaber, zaber, hezky hluboký přepy. Nehrb se. A stačí. Na další cvik to připravíme na zem. Půjdeme šikmo koleno k loktu. Připrav se. A jeden. Šikmo a šikmo. Výdech. Výdech. Nezapomínáme.
nezapomínejte dýchat. Hlava je srovnaná. Ještě za dech. Posledních pár. A stačí. Jenom se přetočíme. Teď se budou za tělem. Když jdeme tu, tak jde noha nahoru. A druhá. Připrav. Jdeme na to. Hop. A hop. Jedna. A druhá. Soustřed se na ty ruce. Hezky lokty pokrčit a lepnout. Ideálně výdech, když jdeme nahoru s těch rukou. A stačí. Pauzička, vydýchat, napít a si jdeme to ještě jednou. Připravte se, půjdeme ruka na zem. Za tři, dva, jedna, teď. Dolů a dolů. Jedna a druhá. Rovný záda. Snažte se nehrbit, snažte se dotknout úplně země. Jedem za B. Posledních pár. Stačí. Další máme dřepy s výskokem, s poskokem. Připrav se. A jdeme na to. Lopty na kolena a nahoru. A hop. Rovný záda. Boky dolů. To je ono, zaber. Ať maká hezky zadek, stehna, pevný bříško. Poslední, stačí. Půjdeme na zem, přitahujeme koleno, loktu, šikmo. Připrav se. A jedem. Jedna a druhá. Výdech, výdech. Snažte se mít rovný záda. Držte, držte, soustřed se. A stačí. Přetočíme. Ruce za tělo. Do tricepsový dipy. Tak jedeme boky nahoru. A noha. A noha. Klidně to dělejte pomaličku. Kdyby to nešlo, tak klidně nechte nohy položené. Ještě zaber. Poslední dva, jeden a druhý. Stačí, můžete se napít. Vrátě se nohy mírně od sebe, budeme mít zad šikmo a zad šikmo. Tak
pojďte se mnou. Jedna a druhá. Hezky koleno k zemi. Super. Pevný bříško. Vždycky výdech nahoru. Zotřejte se, ať maká zadek. Posledních pár. A stačí. Další cvik. Půjdeme dopředu, do prkna, zpátky nahoru a výskok. Pojďte se mnou. Dolů, hezký prkno, zpátky přes natažené nohy a výskok. A dolů, hezký prkno a výskok. Hop, zpevněte bříško. Ještě jednou. Stačí. Další, půjdeme na zem, do prkna, nohy od sebe k sobě a přitáhnout. Připrav se a jedem. Od sebe k sobě. Přitáhnout. Hop a hop. Zaberte to bříško. Snažte se neprohýbat zádech. Ještě vydrž. A stačí. Půjdeme nahoru, pravá noha je na místě, levá jde vzad a koleno přitáhnout. Připrav. Jedem levá vzad a nahoru. Vzad a nahoru. Vždycky výdech nahoru, zapojit to bříško. Dávejte si pozor, ať vám koleno nejde dovnitř. Ve výpadu nezvedáme patu ze země. Máme hezky přilepenou. Stačí. Malinko vyklepejte nohy. Připravíme se, dáme to ještě jednou. Připravte se, bude malá změna. Půjdeme ze strany na stranu, ale s přeskokem. Jo? Tak připrav. A jdeme na to. Jedna a druhá. Hop a hop. Hezky šikmo vzad. Zaber, zaber. Kdyby to bylo těžký, klidně si dejte tu lehčí variantu. Ještě to vydrž. A stačí. Nohy mírně od sebe. Půjdeme do prkna, pak nahoru výskok. Do tři, dva, jedna, teď. Hezký prkna. Přes dotknutí nohy a nahoru. Zvedni. A hop. Jedem, jedem, jedem. Žádný dlouhý pauzy. Držte aktivní bříško a nesmí bolet záda. Poslední. Stačí, půjdeme dolů, do nohy od sebe k sobě a přitáhnout koleno k hrudníku. Tak jedem, od sebe k sobě a přitáhnout.
srdce. Neprohýbejte se v zádech. Poslední. A stačí. Jdeme nahoru. Budou ještě výpady a koleno na druhou stranu. Tak se připrav. A pravá jde vzad. A nahoru. Vzad. A nahoru. Výdech. Výdechem zapoj břicho. Až nahoru to koleno. Dýchejte. Vydrž těch posledních pár. Poslední a stačí. Vyklepeme nohy, napít a půjdeme na stretching. Stretching začneme dole, sedneme si na paty. Ruce půjdou dopředu, úplně se zbalíme, vyhrbíme záda a protáhneme je. Pořádně hluboko prodýchat. Jestli potřebujete, můžete si opřít hlavu. A půjdeme dopředu, lehneme si na břicho. A ruce dáme pod ramena. Výdechem půjdeme nahoru, protáhnout příško, stáhnout ramena od uší, hlavu nahoru. A pomalu povolíme, zapřeme špičky, jdeme nahoru a půjdeme do střechy. Snažíme se srovnat záda, měla by nás stáhnout zadní strana stehen. Srovnáme se do prkna, jednu nohu dáme dopředu a srovnáme, protáhneme nožky, zpevní příško, to je pořád mírný záklon. A srovnáme se, protáhneme nožky, pořád mírný předklon. Položíme ruce zpátky na zem, vyměníme nohy a srovnáme. Nohy dáme k sobě, ruce zůstanou na zemi a jdeme pomalu kulatým nahoru. Srovnáme se, nohy do široka a jdeme na jednu stranu. Vnitřní stranu stehen. A výměna. Snažíme se mít rovný záda. Dáme to ještě jednou. A druhá. A srovnáme. Nohy dáme k sobě. Dáme kotník na koleno. A protáhneme zadek. Snažte se ten zadek jakoby vyšpulit. Srovnat záda. Dýcháme. Povol, vyměň. Kotník na koleno a dolů. Zase vyšpulit mírně zadek. Zpevním bříško, srovnat záda. A zpátky. Ruce vytáhneme nahoru a vytahujeme se za nima ke stropu co nejvíc. Hezky zhluboka dýchat. Super. Pravou ruku dáme mezi lopatky. Protáhneme triceps. Zpevní bříško. Neprohýbej se v zádech. A povol, výměna.
rukám mezi lopatky. A povolíme. Ruce spojíme vzadu za tělem. A jenom je dopneme, vytáhneme hrudník nahoru a ruce táhneme dolů. Hezky otevřít ramena, zase neprohnout zádech. A povolte, můžete lehce vyklepat. Dnešní hit máte za sebou, doufám, že vás to bavilo. Jestli jo, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. A já se budu těšit zase u dalšího videa.